Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. O Narcisovi. Před dávnými časy se ve starém Řecku narodil překrásný chlapec. Jmenoval se Narcis. Chlapec vyrůstal v lese, kde o něj pečovali nymfy stromů, roklí a vodopádů. Narcis dostal vše, co chtěl. Jeho krásným zlatým loknám a zářícím očím nikdo neodolal. Když měl hlad? Přineste Narcisovi jídlo. Když měl žízeň? Přineste Narcisovi pití. Narcis nemusel hnout prstem a nikdy za nic nepoděkoval, ale nymfy mu odpouštěly, jak by se mohly zlobit na tak krásného chlapce. V lese přebývala také nymfa jménem Echo, ubohá Echo. Mezi lesními nymfami šířila lži a vyzrazovala tajemství, za to byla potrestaná. Ráda opakovala, co řekli jiní, a to jí mělo zůstat. Narcis chce masáž nohou. Masáž? Rychle! Rychle! Echo už slyšela o Narcisově kráse. Dnes se chtěla přesvědčit, zda je to pravda. Potichu se propletla mezi stromy, odhrnula větve a podívala se. Byla to pravda. Narcis byl ze všech nejkrásnější. Okamžitě se do něj zamilovala. Echo se toužila Narcisovi přiblížit, ale měla strach, že ji odmítne. A tak se skrývala za stromy a jen ho pozorovala. O pár dní později si Narcis vyšel na procházku. Jako obvykle netušil, kam jde. Byl příliš zaměstnán dokonalým tvarem svých rukou. Echo šla za ním a jako vždy se skrývala. Toužila s ním promluvit, ale protože mohla jen opakovat po druhých, musela počkat, až promluví. Zakrátko se Narcis ztratil. Narcis se ztratil? Ukažte Narcisovi cestu! Je tu někdo? Někdo? Nikdo se neukázal. Byl příliš daleko od přátel. Byl sám. Nebyl tu nikdo, kdo by ho vyvedl. Narcis je nešťastný. Nešťastný? Narcis zaslechl Echo. Kdo je to? Kdo je to? To je hra? Proč se skrýváš? Skrýváš. Pojď ke mně. Echo vyběhla ze stromu a vrhla se na Narcise. Pojď ke mně. Narcis Echo odstrčil a zahleděl se na ní. No, miluješ mě? Miluješ mě? Já? Že miluji tebe? Ale ne, ne. Možná, kdybys byla krásná jako já. Bohužel, ale nejsi. Odejdi. Odejdi. Echo se otočila a odběhla do lesa. Běžela dál a dál do hlouby lidu prázdných hor, dokud nedoběhla k temné jeskyni. Tam se schovala. Odmítnutí od milovaného jí zlomilo srdce. Dny ubíhaly a ona byla menší a menší, až nakonec na dobro zmizela. Zůstal po ní jen hlas. Hlas, který se dodnes ozývá z hor a prázdných jeskyní. Narci se konečně našli přátelé a dovedli ho domů. Na Echo si samozřejmě už nikdy nevzpomněl. O několik týdnů později šel Narcis opět na procházku a stejně jako předtím se přátelům brzy ztratil. Byl horký den a Narcis dostal žízeň. Uviděl jezírko s čistou vodou a vydal se k němu přes mítinu. Poklekl před jezírkem a jak se naklonil, objevila se před ním tvář. Nikdy nic tak krásného neviděl. Okamžitě se zamiloval. Nádherné stvoření. Narcis tě miluje. Buď můj. Narcis se natáhl a chtěl se dotknout své nové lásky, ale jak sáhl na hladinu, obraz zmizel, zoufale zaúpěl. Oh, je pryč. Znovu se naklonil a znovu spatřil krásnou tvář. Znovu se jí pokusil dotknout a tvář opět zmizela mezi vlnkami. Proč je láska tak krutá? Narcis se zoufale zamiloval do svého vlastního odrazu a nemohl jezero opustit. Po mnoha dnech bez jídla a pití začal také chřadnout, stejně jako Echo. Když nymfy konečně vstoupily na mítinu a spatřili jezírko, Narcis už tam nebyl. Namísto něj vyrostla na břehu květina, kterou nikdo předtím neviděl. Bílá květina se srdcem. Když se jí dotknul vítr, zdálo se, že zavzdychala. Pojmenovali ji na památku ztraceného přítele. A dodnes jí všichni říkají Narcis. Vyrobila Česká televize v roce 2016.